Počkejte si na konec videa, protože vám ukážu dvě nové věci, jednu od Violety a jednu od Soilu. Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video je tag Violeta versus Soy Luna. Tenhle tag jsem teda viděla u Didi a strašně se mi líbil, nebo je to prostě úplně skvělý nápad, jsi skvělá. No a tak jsem se teda rozhodla, že bych ho natočila taky. Všechny otázky jsem si vymyslela já, ale některé se nám nejspíš budou shodovat. Buď to jsem se je zapamatovala, a nebo se prostě shodnou. Otázek je teda 10 a můžeme jít rovnou na to. První otázka, taková trošku předpokládaná, Violeta nebo Luna. Takže za mě asi teda Violeta, protože za prvý Lunu ještě moc neznám. Jako postava je mi teda sympatičtější, ale kdo ví, jak to bude za pár měsíců, ale pro mě je to teda Violeta. Druhá otázka, Leon nebo Mateo? Takže zase Leon, protože ho znám díl, no a taky je mi sympatičtější a moc se mi teda Mateo, moc se mi v té roli teda nelíbí a proto teda Leon. Třetí otázka, Enmi Mundo nebo Alas? Takže za mě Alas, protože já teda měla radši The Creo než Enmi Mundo. Enmi Mundo je taky skvělá písnička, ale neustále poslouchám teďka Alas, jsem do té písničky zblázněná, takže Alas. Čtvrtá otázka, Týny nebo Karol? Tady prostě je to definitivně Týny. Týny je můj idol number one a nikdy bych teda ji asi nevyměnila. Pátá otázka, Violeta Live nebo koncert Soy Luna? Tady, aby se pod tím nestrhla nějaká lavina, teda nevím, jestli budou koncerty, ale když byla Violeta, tak by mohly být i Soy Luna, doufám v to teda. No a chtěla bych teda spíš, teďka už to nepůjde, ale chtěla bych teda spíš na Violetu, protože Violeta 3 roky jsem s ní strávila a rok a půl jsem strašně chtěla na Violeta Live. No a tak teda jsem nešla, ale určitě bych chtěla na Violeta Live. Šestá otázka, tričko s Lunou anebo Vio? Tak jelikož triček s Vio mám hrozně moc, tak bych teda chtěla tričko s Lunou a nejspíš ho i mít budu. Tak to je úplně jasný, že u mě já musím mít vždycky tričko s tím, koho mám ráda. Takže, ale chtěla bych teda tričko s Lunou. Sedmá otázka, podpis od Týny nebo obětí od Karol? Takže chtěla bych teda obětí od Karol, protože podpis od Týny už mám. Osmá otázka, YouTube kanál Týny nebo Karol? Váhala jsem a vlastně mi tak rozhodla jsem se, že teda YouTube kanál Karol, protože Týny, její videa jsou skvělý. Miluju její videa a odběr bude u mě mít vždycky, to prostě Týny, že jo. Ale Karol je strašně zábavná a i když v některých videích nemá titulky a mluví prostě španělsky, nerozumím jí, tak se celou dobu musím strašně smát, protože ona je hrozně zábavná. Hola todos! Hola todos! Hola todos! Hola todos! Hola todos! En la que no... Nuevo video. No. ¿Por qué? ¿Por qué? A na porovnání vám teda dám dolů do popisku oba dva kanály, abyste se když tak mohli podívat. Devátá otázka, Violetin deník nebo Luniny, neumím skloňovat, brusle. Takže co mi přijde efektnější v seriálu, tak je asi Violetin deník, to už je taková klasika. Ale kdybych si teda měla vybrat, co z toho chci, tak určitě Luniny brusle, protože za prvý Violetin deník už mám a za druhý
Myslím, že na těch bruslích by to mohla být pak zábava. Desátá a poslední otázka. Je reálnější Sojluna nebo Violeta? Tady se teda s Didou trošku shodovat nebudu. Podle mě je reálnější teda Sojluna, protože... Teď mě neukamenujte, ale já už jsem teda kus seriálu viděla. Chystám pro vás takovou věc 5. září. No a tak jsem teda měla možnost vidět kus Sojluny. A mně teda přijde mnohem víc reálnější Sojluna než Violeta. Violeta je takový plánovaný příběh, všechno se stane tak, jak se stát má, ale tam v té Sojluně je to prostě víc ze života a za mě teda je reálnější Sojluna. Tak a teď jdeme teda na ty dvě nové věci. Jsou to takhle teda dvě CDčka. Mám tady CDčko Violeta Hojsom z Más a CDčko, nevím, jak se jmenuje ta série, asi nějak. Je to prostě písničky. Jenomže nejlepší na tom je, že obě dvě CDčka jsou podepsané. Tady je teda Karol a Ruggiero a tady je Tini, Alba, Ruggiero, Faku a Mechy Lambre. A tady je teda ten úžasný podpis Tini. No a tyhle dvě CDčka teda. Dostala jsem je teda přímo od Disney České republiky, protože spolu s Disneym chystáme pro vás jednu takovou věc. Na 5. září, to už jsem vám říkala. A to CDčko právě mít takhle, je to teda modrý CDčko a je tam takhle úžasný, nevím jak to říct, Violeta měla noty, takže Sojluna má takhle teda různý smajlíky a kolečka, křídla a tak. No a ta Violeta teda vypadá takhle, CDčko je vevnitř úplně nádherný, Hojsom z Más je tady napsáno a pod tím je taky úplně strašně nádherný. Obě dvě CDčka jsou asi to nejkrásnější, co mám. Takže takhle dvě CDčka. Takže to bylo celý video, doufám, že se vám líbilo a mějte se hezky. Ahoj!